Dalším, který tady se svojí kapelou dneska vystupoval, je Marek Černoch, vystupoval s kapelou Angels. Marku, já o tobě vím, že co se týče politiky, si budeš dávat pauzu jenom okrajově, je to tak? Je to tak, protože z toho člověk nemůže vyskočit ze dne na den, to není tak, jakože dneska jo, zítra ne. Pro mě to je srdcová záležitost a i do budoucna samozřejmě chci, aby se tady měli naše děti dobře, takže určitě z toho jako nevypadnu úplně, jednou se vrátím v plné síle. Ale teď v tuhle tu chvíli u nás bohužel to dopadlo ve straně tak, jak to dopadlo a já nechci přeskakovat z jedné strany do druhé, takže odcházím na vrcholu, jednou se vrátím, ale teď se chci věnovat biznesu a lítání nebo letectví přesněji řečeno a nějakou dobu si dám takovou malinkou dovolenou politickou. Já nevím, jestli to každý u televizních obrazovek ví, ale Marek Černoch, kromě toho, že hraje, zpívá, věnoval se politice, já už budu říkat minulý čas, věnoval se politice, protože teď bude mít pauzu, tak je také kapitánem, je to tak? Nebo jak to tam je s těma frčkama na rameni? Nejsem kapitánem, kapitán má 4 frčky, já mám jenom 3 a jsem takzvané FO, neboli First Officer, první důstojník, kopilot, druhý pilot, ono těch názvů je spousta, ale na kapitána musí mít člověk nalétáno daleko víc hodin, musí mít daleko víc zkušeností a pak v té chvíli člověk může teprve být ten, který vlastně zodpovídá za let, který má veškerou zodpovědnost a tomu jsem ještě úplně nedosáhl, ale rozhodně bych tím nechtěl říct, že právě druhý pilot je třeba méně zkušený v rámci létání nebo méně má menší trénink, nemá. Oba dva ty piloti jsou na tom stejně, jenom ten kapitán má tu zodpovědnost. Ale já se teď sám sobě divím, kam jsme se to dostali od hudby, od akce, která se jmenuje Noc s hvězdami na zámku Zahrádky. My jsme se dostali až do pilotní kabiny, ale vlastně my jsme se dostali i k tvému pořadu na jisté internetové televizi. Řekni nám o tom v kostce něco víc. Pozor, to není internetová televize, to je takzvaná satelitní televize. To se normálně vidět na satelitu. Televize, která se věnuje jenom letectví a oni mi oslovili s tím, jestli bych nechtěl dělat nějaké komentáře v rámci různých reportáží, které se dělají, když se něco třeba někde stane, tak se dělá reportáž a já jim to komentuju, co vlastně dělá ten pilot, jak to vidí ten pilot, nebo jak je to z pohledu pilota. A pak přišla nabídka moderovat pořád celý, kdy si povídáme, máme tam vlastně 3 hosty, nebo mám tam 3 hosty, jsou to většinou kapitáni, nebo máme tam třeba Honzu Čecha, což je takový velmi slavný letecký mechanik, napsal krásné knížky, které se velmi dobře čtou, protože tam popisuje jaký srandista, popisuje ty věci ne tou oficiální cestou, ale tím, jak to opravdu bylo. A máme tam leteckého experta, takže snažíme se, aby to bylo, aby ten rozhovor byl pochopitelný i pro lidi, kteří třeba neúplně rozumí lítání, nevyznají se v těch zkratkách, protože když někomu řekneme, letěli jsme na ILS, tak v té chvíli málo kdo ví, co to ILS je, že to je systém přesného přiblížení, které vede letadlo na přistání. Ale snažíme se, aby to bylo prostě pro ty lidi přijatelné, zkousnutelné a pochopitelné. S tím, že se držíme nějakým způsobem té odborné stránky. Já už ti od teďka nebudu říkat jinak než kolego, když už jsi teda moderátor. Kolego, jak si prosím tě užíváš toho letošního léta? Já si užívám každé léto, jako ve smyslu, že jsou akce, na které se strašně těším, což je i ta dnešní, tady na Zahrádkách, protože už jsme tady po, já nevím, já mám... Bambiliontý, přesně tak, ale je to prostě akce, kterou já strašně, já ji miluju, mám ji strašně rád. Jsou tady super lidi, jako seš ty, Martin, potkávám tady vlastně kolegy, své kolegy a kolegy mého táty, tentokrát je to třeba Lenka Filipová nebo Vlasta Harapes. Je to zajímavé ty lidi vidět, popovídat si s nima a zároveň samozřejmě ta možnost si tady zahrát je pro nás úžasná, protože já miluju muziku, máme tady kapelu Angels a těšíme se na to vždycky celý léto. Marku, kolego, já ti moc děkuju za rozhovor a přeju ti, ať se ti daří, ať jsi zdravý, ať jsi plný síly, energie a optimismu a doufám, že se brzy uvidíme. Ahoj. Já moc ti děkuju za ten rozhovor, bylo to krásný a doufám, že si spolu zaspíváme.